opravuje kolo. Nedělní výprava na Homolku. To švěvají. Klidně se, ty píčo, to jsou vole amatérský záběry, ne? Ne, vole, prdel, konec. No humáč, ty vole. Stoupni si na to, vole, já ti to podržím, to bylo. Má na to stoupni. Počkej, jednou to chytni a druhou si na to stoupni. No, no. Počkej, já ti to zaklapnu, stůj, vole, hejbej se. A hra na jakou se povoluje? Tak, ty počkej, proč povolit? Teďka to utáhni, ne? Ne, já to potřebuji napřed povolit, pak utáhnu. Tak to na tutu. Počkej, teď to nastavím. Tak, můžeš, vole. No. Brzdy, šlapej. Ty vole, ta vidla. Jeď, jeď. Pořádně, No ty verdeš. pořádně, neboj. A už. Už je to dole. Teďka, ty jsi kokot, ne? To je čurák, vteřinový lepidlo. Amatérské opravy kol, ty vole. Jsi tam fakt kápnul, ty kokote. Tak šroubuj rychle, vole. Ale jak už mu to zasychá, debilovi. No dělej, šlapej, jo. Šlapej, jeď, držím. Jeď, no, šlapej. Pořádně zaber. No, dělej. Máš? Už to víc nejde. Dobrý. No, Ale jestli ty to držet nebude, ty tak se na tom, projď se na tom. Vůz. Ale jsem teda zvědavý. Ty vole, jak už mu to nekřachá. Poho? No, aspoň že tak. Ale takže v tom křupe zás. Na to ser jeden. Takže jedeme na Homolku. Bude trochu prdel aspoň. Máš ten volaj? Mám, ale je to zalepen, ser na to. Tak, konec.